Firmou roku v Plzeňském kraji se letos stala strojírenská společnost Matex PM. Obrábí kovy laserem a dodává je hlavně do automobilového a energetického průmyslu. Zákazníkům staví i laserové stroje na klíč. No, prosím tě, chtějí tam docela malou hloubku, dej tam šestku rychlost. S kalením oceli pomocí laseru firma začala v roce 2008. Zaměstnanci zadají přesné parametry, ostatní už je práce robota. My jsme ze začátku měli největší obavu, jestli tu technologii zvládneme. Mnohem díl se táhla určitá nedůvěra v tu technologii, protože podniky, zejména v energetice a v dopravní technice, jsou velice konzervativní. S novou technologií přišli v době, kdy podniky čelily ekonomické krizi. Plzeňské společnosti to ale pomohlo. V tomhle paradoxně možná ten čas krize nám prospěl, protože ty stávající vztahy se narušily, spousta podniků zkrachovala nebo změnila svůj sortiment a spousta podniků hledala nový dodavatele. Kovy ale zpracovávají i jinak. Svařují třeba trubky, které pak dodávají do automobilového průmyslu. Naši zákazníci jsou zhruba půl na půl. Strojírenské podniky, energetika, doly, těžký průmysl, ocelárny a druhá polovina jsou automobilky, nejčastěji nástrojárny, kde jde o povrchové kalení součástí pro tváření plechů. Často jde o několikatunové kusy oceli, jako v tomto případě, kdy do společnosti dorazili k opracování součástí velkých převodovek. Takže máme zatím 7 ozubených kol na kalení a zbytek byste měli přivést ještě v příští várce. Jedna z nejdůležitějších věcí v celé hale je řáb, který unese 12 tun. Ve firmě ho využívají denně, i když sem nahoru už léta nikdo nemusí. Je na dálkové ovládání. Zaměstnanci si kovový díl nasměrují přesně tam, kam potřebují. Struktury jednotlivých materiálů, ať už před nebo po zásahu laserem, sledují ve vývojovém centru speciálním mikroskopem. Jehož pomocí jsme schopni za velmi velké hloubky ostrosky pozorovat povrchy a struktury materiálu, co se v materiálu děje, z čeho je tvořený, případně jak se změnila jeho struktura. Investice do výzkumu se vyplatila. Před 2 lety firma otevřela pobočku v Ostravě, zaměstnává 15 lidí a hledá další. Zaměstnanci přijdou, ale musí počítat s určitým časem na zaškolení, jak na problematiku materiálů, tak na problematiku robotů. A není to seriózní nebo známá práce pro ně a spoustu lidí to odradí. Podle Tomáše Mužíka se někteří lidé prostě nechtějí učit nové věci. I tak chce ale do konce roku společnost přijmout 3 nové zaměstnance. Jana Horká, Česká televize. Úspěšnou společností se ekonomika loučí.